apa nejlepší. Jo, nechci apa. Nejlepší apiče. Ano. Chceme apička. Úžasně. No ty vole, to si ze mě dělá prdel. Holky, prosím vás, vyjdeme pro krize. Zase žerou. Pegas a žalde. Kocour. To je jasné. A co ten vání? No, Ivana stačí a co dělá? Pojď s náma, pojď. Učen se bavíte? Ovšem, možná.
ty jo, nevíš to! Okamžitě, dělej. Vlastně já vím, jak se to máš do kravátky. Dělej, pokud to. Takhle, musíš dát ten tak popelnici. Co děláš, ty vole? Musíš dát tu popelnici, ne? Ty vole. Jako já si popelnici. No tak. Tak to si posrala. Tak vyšíla. Tři. Čtyři. Pět. A je to v prdeli. Ukazuj to na kameru. Čtyři, dobře. Co je to prdlem? Ty mají to party! Podrapka.